živí moderátoři a mezi nimi jsou obrovský rozdíly. Někdo je prostě má sympatický projev, někdo to je prostě tak jemná věc a hlavně posluchač, člověk to vnímá, to nejsou jenom slova nebo tóny nebo zvuky jakési, ale v tom je ještě něco pod tím a musí tam dojít nějakému souznění. Jo, a jakmile to tam není, tak prostě to nebude fungovat. Nevěřím tomu, skutečně tomu nevěřím, ale nemůžu to vyvrátit, že jo, protože to, o čem mluvíte nebo na co se ptáte, to je dejme tomu 10 let, nebo i kdyby to bylo 5 let, ale stejně to nedohledneme tomu, ale já tomu skutečně nevěřím, protože si opravdu myslím, že když si lidi povídají a je to člověk a člověk, tak jsou tam nějaké takové povrchové tóny, které rezonují a navazují tu komunikaci a že to žádný stroj nemůže vytvořit tu vazbu. A dohlédl jste v těch 90. letech, v 95. 96. roce, co bude znamenat internet, co bude ohrožení tradiční média, to jsem naprosto přesně věděl. A já nevěděl, že to tak bude. Ale to věděl každý, kdo se tím zabýval, že byla v podstatě otázka kapacity těch přenosových. Ty jsi čurák! A to už se vědělo, že dojde ke zlomu, až po internetu se bude moct přenášet televize. Jo, a že bude konec. Jo, prostě s novinama, časopisama, s televizí, jo, ale co nikoho nenapadlo, že bude mít politický vliv, že vznikají sociální média a že to se hraje jaksi zásadní roli při formování